Takže ahoj, já bych začal svoji přednášku. Jsem rád, že jste přišli v tak hojném počtu. Já jsem si pro vás připravil přednášku na téma deployment a správa projektu, aneb aby vás kolegové nebudili v 7 ráno. Mé jméno je Luboš Hubáček, abych se představil. A webovému vývoji se věnuju přes 10 let. Z toho půlku času si tím vydělávám profesionálně peníze. Teďkom jenom bych si dovolil takový malý promo firmy, pro kterou pracuju, která mi vlastně mě tady přišla podpořit na přednášku. A jedná se vlastně o e-shop Poštovné zdarma a jeho zahraniční mutace, kde vlastně vyvíjíme systémy ve frameworku Magento tady z Plzně, z Habermanovo náměstí do celého světa. Takže v případě, že byste se chtěli dozvědět víc, tak můžete navštívit stánek Ateli, co máme dole u vchodu. A tak podobně. Tak nyní bych přistoupil k obsahu, jenom abych shrnul, co očekávat, co neočekávat od přednášky. Takže přednesu tady vlastní postřehy z několika firem. Už jsem za dobu, co se pohybuju, pracoval v různých firmách, ať už se jednalo o software housey nebo vlastní firma, a nebo jsem pracoval i v továrně jenom jako IT podpora, kde jsem se podílel na vývoj intranetu, takže jsem se snažil to zhutnit do této přednášky, říct tady třeba nějaké chyby, kterých se různě lidi dopouštějí, a nějaké věci, co se nám osvědčily, jak si to udělat trochu bezpečnější, zábavnější a mít s tím méně starostí. Takže budu třeba mluvit i o code review, budu tady dávat nějaký vlastní názory. Určitě to není tak, že bych měl patent na pravdu, takže pokud někdo bude mít v průběhu přednášky něco, co říct, tak určitě se přihlašte a můžeme to když tak pojmout trošku jako takovou diskuzi. První oblastí, okruhem, o kterém budu mluvit, je řízení softwarových projektů. Chtěl bych se zeptat, jestli je tady někdo třeba, kdo je projekťák, nebo kdo zadává projekty, jestli se může přihlásit, nebo čistě, jestli přišli jenom vývojáři. Jsou projekťáci, jo? A vývojáři? Můžete? Paráda, tak budu rád, když vám budu moct něco předat. Takže jenom trošku teorie jsem si dovolil, aby jsem to uvedl do té problematiky, tak určitě všichni jste už slyšeli o vodopádový modelu. Máme vlastně dva nějaký základní modely, jak na to pohlížet, na ten softwarový vývoj. První je ten vodopád, což je vlastně taková ta klasika, do kterého, která se, myslím si teda, že v IT se to už dneska moc nepoužívá, že většina se řídí agilně. Ten vodopád je vlastně sekvenční přístup. Do dalšího kroku jdu, až když je hotovej, když si myslím, že je dokonale hotovej ten předchozí, a troufám si říct, že ten vývoj není tak efektivní. Hlavně není moc friendly ke změnovým požadavkům v průběhu vývoje. Naproti tomu máme tady agilní metodiky, což je dneska hodně oblíbený, a je to moderní přístup, který vlastně funguje na principu iterativního vývoje, kdy mi chodí nějaké požadavky, já ty požadavky si zapisuju a potom podle priorit je zařazuju do sprintů. Ty sprinty mají různou dílku trvání, záleží na jaký povaze, jaký typ softwaru vyvíjíte, jestli vyvíjíte webové stránky nebo nějaký desktopové aplikace, určitě dílka sprintu se může lišit. Většinou sprint trvá týden, někdy měsíc, možná i nějaký jiný časový úsek, těžko říct, my teda používáme týdenní sprinty. Snažíme se dělat každý den ranní stand-upy, kde se vlastně sejdeme ráno v 9 hodin, ideálně v celém týmu, a mluvíme o tom, co jsme dělali předchozí den, co budeme dělat dneska, vlastně ten aktuální den. Případně tam máme nějaký diskuze nad technickýma problémama, co jsme řešili, nebo sdílíme nějaký know-how, který jsme třeba v uplynulém dni získali. Výhoda těch agilních metodik podle mě je v tom, že určitě je tam bližší ta komunikace mezi tím zadavatelem, mezi těma lidma z biznisu a těma lidma z vývoje. Protože pro mě, jako pro vývojáře primárně, je hodně dobrý, když tam mám to setkání s těma lidma z toho biznisu, který mi řeknou, proč to tak potřebujou, a je ta spolupráce taková lepší, je to rychlejší a jsem schopný rychlejš reagovat na nějaké jejich podněty,
než kdyby mi dali nějaký dlouhý zadání, já bych to půl roku vyvíjel a pak bych přišel a řekl, tak tady to máte. A oni by pak přišli, no jo, ale takhle jsem to úplně nechtěl. Tak ty sprinty dokážou dostávat věci rychlejš na produkci a myslím si, že asi v lepší kvalitě, než kdyby se to řídilo klasicky. Pak bych tady krátce chtěl pohovořit o projektovém workflow, se kterým mám nějakou zkušenost. Tady jsme vlastně s kolegou připravili včera takový jednoduchý diagram nějakého základního zjednodušeného projektového workflow. Těch kroků je samozřejmě víc, ale my jsme to zhutnili, aby se to vešlo takhle na ten jeden slide a aby to zase nebylo příliš malý. Takže tady je nějaký flow, který používáme u nějakých menších projektů, třeba i takhle zjednodušeně. Vlastně na začátku přijde podnět k vývoji, buď od lidí z biznisu, od zadavatelů, nebo přímo i od programátorů, například nějaký refactoring nebo návrhy na vylepšení, které dávají smysl. To se zadá. A pak vlastně, když dochází ke nějakému sprint planningu, je nějaký scrum, kdy se sejde celý tým se zadavatelema a bavíme se o tom, co se bude další týden vyvíjet, tak se rozhodneme, jestli ten úkol zařadíme do sprintu, nebo jestli k němu zařazení nedojde a zůstane teda v backlogu, kde máme nastaveno, že všechny úkoly, které se zadají, tak na začátku jdou do backlogu. Z toho backlogu se buď dostanou do sprintu, anebo tam zůstanou navždy. Protože nemají třeba nějakou biznisovou důležitost, vyřeší se ten problém třeba jiným úkolem, nebo tak podobně. Potom, co je to zařazené do sprintu, tak se to vlastně přiřadí na nějakého konkrétního vývojáře nebo na nějaký tým. Většinou se ty úkoly snažíme rozdělovat tak, aby byl na co nejvyšší granularitu, aby to bylo co nejmenší, aby se to dalo zvládnout, protože pro vývojáře je strašně demotivující, když tam máte na celý týden jeden úkol a teď ono vám to jako neodsejpá a v pátek jako možná to nějak dokážete dokončit a mluvnout si to do hotového. Tak je mnohem lepší mít třeba jeden úkol na den, mít tam na ten sprint třeba aspoň 5 úkolů, aspoň na mě to tak funguje pozitivněji, když každý den si můžu něco odpálit a jdu domů prostě s dobrým pocitem, že jsem něco zvládnul, než když tam mám prostě obrovský úkoly, což je taky třeba chyba, která se dělá v některých firmách, třeba v menších softwarových studiích, kde prostě zadání pro vývojáře, znám to sám, když jsem měl vlastní softwarovou firmu, dělal jsem tam jakoby projekťáka, tak často ode mě zadání v těch prvopočátcích bylo, že jsem řekl, tady je web, tenhle ten je potřeba udělat, sepsal jsem k tomu nějaký zadání ve Wordu třeba na 20 stránek, nějaký věci, co to má umět, co to nemá umět a položil jsem to vývojářům na stůl a řekl jsem tak a teď to udělejte a potřebuju to za měsíc. Často tohle to skončilo právě nějakým fiaskem, který se potom dohánělo až jako na poslední chvíli. To bylo teda k té technické analýze, pak teda probíhá ten vývoj samozřejmě a zpravidla ten programátor by si to měl nějak otestovat, než to pošle dál na testra nebo někomu dalšímu k posouzení, protože tím by se akorát zdržovali další členové týmu, protože často by se zjistilo, že ten kód vlastně třeba ani nefunguje, když ten programátor ho vypouští. Takže ten programátor by měl zkusit aspoň nějaký happy day scénář, aby věděl aspoň, že odchází něco, co funguje a kde se tester nezasekne hned na tom, že řekne hm a vrátí to a řekne no, ono to nejde pustit. Tak tím se to akorát zase zpomaluje. Potom, co to projde tím testováním programátora, tak to posíláme do code review, kde to musí zkontrolovat minimálně jeden další člen týmu, ideálně prostě seniornější nebo dva juniornější kolegové, který to zkouknou, dají k tomu nějaké připomínky, pak jsou na to nějaké request changes, takže vlastně probíhají nějaké opravy. Potom, co ty opravy jsou opraveny, třeba chybí escapování, typicky občas takováhle oprava se vyskytne, nebo někde není správné přetypování, nebo občas odhalíme i nějaké třeba chyby v algoritmu. Tak potom, co to projde tím code review, tak to jde na stage server, kde se na to vrhne náš tým testrů nebo testři. Jednak se tam probíhají třeba Selenium testy, nebo podle nějakých předem napsaných testovacích scénářů tester to vyzkouší, plus provede třeba další testy, které ho napadnou. Z toho je nějaký výstup. A v případě, že testy proběhnou úspěšně, tak dojde k nasazení na produkci, kde je informovaný o tom ten zadavatel. A tester to ještě jednou znova vyzkouší na produkci společně se zadavatelem. A
i přesto, že to prošlo už přes stage server, tak se občas ještě stávají, že dochází k nějakým opravám, takže i hotfixy jsou, se občas vyskytují. Takže potom, co to projde tím testingem, tak vlastně pokud je to v pořádku, tak dojde k uzavření úkolu. Jinak se vlastně opakuje celá ta smyčka tam nahoře znova s tím testováním. Protože pokud ten hotfix není urgentní, tak i ten posíláme rovnou do code review. V případě, že je urgentní, tak se prostě nahraje a code review se dělá jako až ex post dodatečně. Tady jenom jako shrnutí, ono se líp mluví u toho diagramu, ale ještě jenom, aby jsem na nic nezapomněl, tak začíná to vlastně u zadání úkolu. Tak pokud někdy zadáváte úkol, tak si na tom dejte opravdu záležet, protože na tom závisí práce několika dalších lidí a je dost nepříjemný, když vám přijde zadání úkolu, ze kterého vám není úplně jasný, co to je a musíte se prostě těch lidí doptávat a máte pocit potom, že vás to zdržuje a možná vás to i mírně demotivuje k tomu to dělat. Protože jste natěšený, že, jo, že skočíte do toho vývoje toho zajímavého úkolu, který tam máte, který tam máte na pondělí. A pak přijdete a zjistíte, že o tom nic moc nevíte a musíte zase všechny ty lidi schánět a celý ten řetězec nějak dát dohromady, aby to všechno fungovalo. A potom je tady poměrně kontroverzní, z mýho pohledu, alespoň kontroverzní věc, a to jsou změnové požadavky v průběhu vývoje. V určitý odborné literatuře jsem se dočet, že u agilních metodik jsou přímo vítaný, nebo bylo tam konkrétně napsáno vřele vítaný změnové požadavky v průběhu vývoje. To je dost takový diskutabilní, z mýho pohledu to úplně zase tak vítaný není, protože jako vývojář samozřejmě nechci, aby se mi to měnilo pod rukama, takže se snažíme to zadání už udělat takovým stylem, aby to aspoň ten týden vydrželo, aby se to týden neměnilo. Teda pokud je to teda fakt něco jako důležitého, tak samozřejmě to změníme, ale zase nic se nemá přehánět. Tady jsem připravil jenom ukázku jednoho našeho úkolu z Jiry, kdy přišlo zadání na zaokrouhlení na hezké ceny na frontendu. My jak máme vlastně, ten projekt má hodně zahraničních mutací, tak vlastně základní měna je česká koruna, protože ten e-shop jakoby vznikl v České republice a všechny ty ostatní e-shopy, třeba Maďarsko, Polsko, Srbsko, Bosna, Hercegovina, Rumunsko a tak dále, tak tam mají všude jiný měny, který mají nějaký kurzy. Takže ty ceny se přepočítávají podle těch kurzů. A vycházejí tam potom takový nepěkný desetinný čísla třeba a například v Maďarsku, kde mají forinty a ta měna není, je jakoby oproti koruně, jakoby nemá takovou hodnotu, nevím teďkom přesně jaký je kurz, ale tak tam mají třeba zvyklosti na těch maďarských e-shopech zaokrouhlovat ceny po stovkách. Takže prostě 1100, 1200, 2000, prostě jenom celý stovky. A byl problém jakoby to nějak zaokrouhlovat. A přišlo zadání zaokrouhlit hezké ceny, přišlo tam na jakých e-shopech, na jakých mutacích to bude použitelný, takže člověk získal nějakou základní představu. A bylo tam, že se to má teda umět zaokrouhlovat nahoru, dolů, anebo nějakým prostě roundem, nějaký běžný matematický zaokrouhlení, anebo na ty stovky. A takhle přišel požadavek, ten se udělal a pak přišel, když se to celý předalo, tak jako všechno super, a pak ale přišel za půl hodiny, potom co to bylo odevzdaný dotaz, a neumělo by to ještě tohle, že třeba potom přišel požadavek, že na Slovensku chtěli udělat, aby se eura zaokrouhlovaly třeba na celých 49, takže třeba 14,49 euro, nebo 14,99 euro. Tak samozřejmě jako vývojář tohle to úplně nevidíte rádi, rádi byste to měli v tom, už v tom úvodním zadání, takže když tak myslete na to, co všechno byste mohli chtít, třeba z hlediska marketingu. Pak tady je code review. Připravil jsem tady nějaký pro a proti, aspoň z mýho pohledu. Rozhodně si myslím, že to už udržuje pořádek v kódu, protože veškerý ten kód musí projít schválením někoho dalšího, který by to neměl pustit, když se mu tam třeba něco nelíbí, což my jsme opravdu přísní a platí to opravdu u nás jako pro všechny, i na seniorní vývojáře. Takže pokud junior najde nějakou chybu v kódu seniorního vývojáře, tak nehrajeme si tam jako na to, že ty seš junior, tak mi do toho nemáš co kecat. Takže prostě i junior to jakoby může vrátit třeba našemu CTO, že se mu tam něco nelíbí a ten to prostě musí opravit. Takže jsme si jako zavedli jako hezký pravidlo, že to platí pro všechny a že všichni se tím musíme řídit. Což si myslím, že přispívá hodně
k tomu tam udržet nějaký kvalitní, dobře udržitelný kód. Často to odhalí chyby v návrhu, kde je tam třeba nějaký algoritmus, na který, když se člověk podívá svým nezaujatým okem, tak si třeba všimne, že v některých případech by to nemuselo úplně fungovat. Takže tam třeba prochází potom další fáze testování, na základě kterých se rozhodne o nějakých změnových požadavkách, ještě než dojde prostě k merge s masterem v Gitu. A ty programátoři získají takový přehled v projektu, což si myslím, že z toho vyplývá o něco snazší zastupitelnost. Samozřejmě, že to není samospásný, ale aspoň když vidíte ten kód, co tam někdo píše, jaký má návrh, tak aspoň trochu budete tušit, třeba když bude na dovolený, bude v tom jeho kódu potřeba něco opravit, tak aspoň budete trochu tušit, jak to nějak funguje, jak to zapadá do sebe. A potom takový nevýhody, nebo kvazi nevýhody, je to vlastně nákladnost toho code review, protože stojí to nějaký čas těch vývojářů a myslím si, jako, nebo v našem případě každému tomu vývojáři, který se na tom podílí, tak třeba mu to zblajzne hodinu denně z toho času, že hodinu denně je jakoby věnováno z pracovní doby tomu code review. Občas to budí emoce trošku, protože někdo má prostě, nebo často prostě člověk má nějakou svoji pravdu a nechce se jí úplně vzdát. Vím to taky z vlastní zkušenosti, kdy jsme se hádali s kolegou, jestli to má být napsaný v SQL dotazu nebo přes modely. Nakonec jsem to teda předělal. A možná to trošku zpomaluje ten vývoj, protože ten čas se musí věnovat na něco jiného. Ale zase na druhou stranu se tam nevyskytuje tolik chyb potom, že se odchytí nějaký chyby, takže potom zase se netráví tolik času hotfixama. Takže je to taková otázka. Ono to asi nebude moc vidět, jak vidím, ale tady jsem připravil nějaký ukázky kódu, který prostě, se kterýma jsem se setkal ve svém životě při code review. Takže tady prostě nějaký dotaz, který vrací true, false. Je tam i se dvěma větvema a ještě pro jistotu tam je třetí větev, return unknown. Takže trochu zbytečný a matoucí zbytečně. Pak tady jsem si připravil ukázku, která věc neprošla naším code review, což vlastně, jenom nevím, jestli je to dobře vidět, ale je to CSVčko s překladama do, tuším, nějaký bulharštiny, kde tam někdo za sebou nechal dvě mezery a my jsme prostě to code review, my jsme to zblokovali a řekli jsme, jak to jednu mezeru umaš a pak to teprve dáme na produkci. A když vám to code review někdo udělá, tak nezapomeňte za něj poděkovat třeba v commit message. Testování aplikace. Takže rozlišujeme nějaký základní typy. První vlastně, kdo, nebo testování, napsal jsem aplikace, ale konkrétně třeba těch feature, tak nejdřív by to měl otestovat ten programátor sám po sobě, že to funguje, aspoň je to pro něj teda white box testing, takže otázka je, nakolik je efektivní, ale to by bylo na dlouhý povídání. Pak je dobrý provést nějaký regresní testy, který můžou být součástí třeba nějakých integračních testů, kde když se ta aplikace potom buildí dohromady, tak zkontrolovat, že tím, že jste něco změnili, tak že se nerozbilo něco jiného. Někde, pokud máte zváš velký projekt, tak se to může stát, že pokud upravíte nějakou core funkcionalitu, tak třeba vám přestane fungovat třeba v našem případě výpočet ceny poštovního, což pro nás jakoby pro ten e-shop je klíčová věc. I když je teda zdarma, ale tak samozřejmě, když posíláme to zboží, tak to musíme platit na vlastní náklady z vlastní marže. Takže samozřejmě v tom chceme mít pořádek. Potom jednotkový testy, který používáme na to, aby jsme, nebo používáme to aspoň u novějších modulů, protože používáme i spoustu komunitních modulů, který máme, který testy nemají napsaný, ale na vlastních modulech si testy snažíme psát, který potom spouštíme a vyhodnocujeme, jestli nedošlo k nějakým chybám. Pak taky Selenium testy, který jsme začali dělat teda poměrně nedávno. Původně jsme měli testera, který všechno proklikával ručně, ale i přesto, že to není programátor, tak ho to začalo po nějaký době nudit a sám přišel na způsob na to, jak to napsat v Pythonu, trochu to automatizovat a teď nám ty testy hezky přibývají. A tester má jakou zábavnější práci. A potom akceptační UAT testy například s vaší cílovkou nebo podobně. Tady mám takový zadání pro testra, který je špatný. Dominiku, otestuj to.
tak často to svádí k tomu testrovi říct prostě, tady máš číslo úkolu a nějak to testuj a něco udělej. A on přijde a řekne, ale jak, takže to je jenom, tady je to odkaz, jakoby jakový zpětný vrátka na to zadání toho úkolu, tak potom, když to dokončíte, tak tam zkuste navrhnout jako vývojáři aspoň nějaký testovací scénáře, jak by se to mělo chovat, pokud to teda samozřejmě už neděláte, což předpokládám, že asi to budete dělat. Další důležitou věcí, kterou používáme, nebo čím se řídíme, je, že máme zavedený takzvaný release okno, kdy máme každý den, dejme tomu, když to zjednoduším, od 9 od rána do nějakých 14 hodin máme release okno a releaseovat, máme tam ještě takový pravidlo, že releaseovat smíte jenom tehdy, pokud ještě budete další 2 hodiny v práci po tom, co se to nahraje na produkční server. Protože do 2 hodin se většinou projeví nejvíc těch chyb, nejvíc jich nahlášeno, ať už od zaměstnanců nebo od zákazníků, který volají na zákaznickou podporu, že něco nefunguje. Takže proto je důležité, aby tam ten vývojář ještě chvíli setrval, aby případně ty chyby opravil. Potom třeba máme stanoveno, že máme nějakou výjimku, třeba máme expedici vlastní, že máme vlastní sklad tady v Plzni s nějakým skladovým zbožím, jeden z mnoha, a pro ně je klíčový, když přijdou v pondělí, tak aby se v pondělí nereleasovalo nic do expedice, protože tam mají objednávky z celého víkendu, který potřebují odbavit, aby se to tam nezačalo hromadit, takže je důležitý, tam máme jakou výjimku, že release okno expedice v pondělí vůbec nemáme, aby jsme jim neznepříjemnili ten start týdne, aby to potom nedoháněli třeba celý týden. Takže to máme jenom od úterý vlastně do čtvrtka. V pátek už se snažíme moc nereleaseovat, protože je to blbý, když se potom něco rozbije před víkendem, protože další den, že jo, v sobotu už do práce nikdo nepřijde a je potom blbý třeba, když uděláte v pátek v 17 hodin změnu a pak se přijde prostě na to večer v 9, že nejde třeba košík, zákazníci nenakupujou a je to prostě velká ztráta pro celý ten e-shop a ten vás moc nepochválí. Potom takový, jenom taková věc, takový zabezpečení projektu, co se nám osvědčilo, protože jak my máme vývojářský servery, stage server a produkční server, tak my jsme naráželi na to, nebo konkrétně já, že několikrát se mi málem stalo, nevím jak kolegům, možná se k tomu nepřiznali, že jsem si málem splet produkční server s testovacím serverem a málem jsem tam provedl nějakou destruktivní operaci. Takže jsme si připravili jakou červenou lištičku, kterou mají všichni vývojáři zapnutý a mají zapnutý na produkčním serveru, aby si byli vědomi toho, prostě v jakém prostředí se nacházejí. Bohužel ani tohle nestačilo a po nějaký čase jsme to museli přidat i do PHP MyAdmina, protože se stalo, že jsme se tam uklikli, provedli jsme nějaký dotaz, který nebyl úplně destruktivní, ale byla to zbytečná práce to tam potom dávat 2 hodiny dohromady. Bohužel nestačilo ani tohle, nebo respektive stačilo, ale přidali jsme si to nakonec i do konzole pro všechny případy, protože třeba vyresetovat si git repozitář na produkčním serveru by jaky asi nebylo nic příjemného. Potom tady mám nějaký nástroje nebo tooly pro každodenní využívání v softwarovém vývoji. Tady, jo, koukám, že ono to není moc vidět, že ty spojnice, to je vlastně vyexportovaný jednoduchý workflow z Jiry. Já si jenom budu ukazovat, jak to je, protože oni tady nejsou fakt vidět ty spojnice. Když založíte úkol, tak všechny úkoly vám spadnou do backlogu. Víceméně to kopíruje trošku to flow, který jsem tam nastínil už na začátku. A potom se zařadí do sprintu a když na něm vývojář začne pracovat, tak to skočí do nějakého stavu in progress. A v případě, že vývojář to dokončí a vytvoří pull requestu, my teda používáme Bitbucket, ale určitě to jde nastavit, takže rozpárovat například i s GitHubem nebo s tímkoliv jiným, co používáte. A pokud on vytvoří pull requestu, tak ten úkol automaticky změní v té Jira stav na code review a pokud dojde k jeho meržnutí, tak automaticky se to přesune do sloupečku testing a máme na to nabajněný nějaký další notifikace a potom teda nakonec to končí ve sloupečku hotovo. Pak tady mám ukázku toho, jak máme nastavený ty sprinty, nějaký to jednoduchý flow pro nějaký ty doplňkové věci, které děláme, kde tady mám vyfiltrovaný nějaký ze svých úkolů na aktuální sprint, co jsem dělal.
Takže tady jsou vidět ty stavy, a který jsem vlastně o nich mluvil před chvílí, a vlastně mezi tím in progress a in review se to přenáší tou pull requestou, a mezi in review a testingem vlastně tím meržnutím. Teď jenom zapomeňte na git pull nebo nějaký deploy na FTPku, to už snad nikdo nedělá, ale začínal u toho asi každej. Jsem se dozvěděl, že někdo dělá, tak jasně, pokud někdo má nějaký multihosting na Vedosu, tak sdílený hosting, což mám třeba i na svůj vlastní web, tak samozřejmě to tam nahraju přes FileZilu, že jo, no. Ale tak u velkého projektu to asi očekávat nejde. Tady jsem jenom dal screenshot toho, co používáme my. Je to deploy HQ, kde vlastně máme tam napojený na náš repozitář, máme tam nabanděný nějaký resety cache a dalších věcí, notifikace do Slacku, což je taky docela užitečná věc, že vývojáři ví o tom, kdy probíhaly deploye, jaká verze je vlastně nasazená, je tady start commit, end commit, takže je vlastně jasný, jaká verze je aktuálně na serveru, a je to jeden z takových střípků mozaiky, jak to mít vlastně dobře informovaný vlastně ty kolegy, aby věděli, co je na serveru. A mnoho dalších nějakých funkcí, které tam jsou. Pak jenom tady v rychlosti zmíním nějaký CIčko, jenom tak pro pořádek, což vlastně se dá použít na nějakou automatizaci rutin, takže třeba pokud máte aplikaci, kterou máte třeba v PHP 7 a víte, že budete přecházet na 7.3, tak si jednoduše zapnete, nevím, pokud třeba nějaký, máte nějaký Travis nebo něco takového, tak si tam zapnete druhou verzi, ono se vám to všechno otestuje a potom vám to umožní ten hladší přechod, než když jenom si zapnete na developerském serveru PHP 7.3, opravíte tam nějaký ty chyby, co tam nějakým náhodným proklikáváním někde při testování nebo co tam tester objeví, tak je lepší využívat takovýhle automatizační věci. Určitě to zrychluje nasazování nových feature, tou automatizací těch často prováděných paralelních nějakých nebo sekvenčních činností. Dají se tam nastavit i spoustu dalších věcí, třeba můžete mít nějaký code standard, který třeba nechcete kontrolovat při code review, ale nastavíte si tam, uděláte si na to shellovský skriptík třeba, který si pustíte, který v těch změněných souborech otestuje, jestli to vyhovuje tomu code standardu, a nebo to může dělat i nějaký sestavení repozitáře. Můžete to mít třeba napojený různě v GitHubu. Když někdo udělá pull requestu, tak se třeba musí provést testy úspěšně, jinak ta pull requesta vlastně nemůže projít na produkci, dokavať tu chybu nikdo neopraví. Tady jsem jenom ukázal, jak vypadá na jednom open source projektu, jak mají nastavený úplně základně tu validaci těch pull request přes ten Travis, kde to je vlastně Magento Long Term Support větev, což je komunitní projekt na GitHubu, kde oni mají zdarma Travis jakoby pro komunitní použití, a oni to validujou, že oni drží podporu PHP 5.6 až PHP 7.2, takže když uděláte nějaký pull request, tak musí být validní se všema těma verzema PHP. Takže no, to není moc vidět teda, ale jenom pro ukázku. A potom už jenom tady, už se chýlíme pomalinku ke konci. Byl jsem nějaký rychlej asi. Tak tady několik zážitků mých, se kterýma jsem se setkal. Tady mám jenom nějakou konverzaci ze Slacku, takovou mírně anonymizovanou. A jako občas vám kolegové z jiných oddělení vyhrožují, že vám propíchají gumy, třeba pokud něco nebude fungovat, nebo tak. Takže dávejte si pozor a buďte opatrný, když třeba děláte úpravy v nějaký kritický funkcionalitě. Třeba tuto je konkrétně případ, kdy jsem předělával celou kompletně novou expedici pro e-shop a měla se tam dělat inventura, a náhodně jsem tam něco kliknul na produkci a na malý okamžik jsem měl pocit, že tam je něco špatně, tak jsem se hned zeptal, jestli už to dávají do počítače, a oni už taky začali mít strach, že aby to náhodou nemuseli dělat znova, no, což jako by bylo fakt blbý. No. Naštěstí tam teda problém nebyl. A prosím vás, pokud máte někde nějaký externí pracoviště, který je třeba jste firma, jste vývojářský oddělení a jste někde v jiných kancelářích nebo v jiném patře, tak prosím vás, jezděte za těma kolegama, pokud to jde, nebo vězte, že se dozvíte, že
že všechno děláte od stolu a vůbec o tom nic nevíte, jak to tam u nich funguje, jenom jim tam komplikujete práci, což oni vám to stejně řeknou, i když tam budete jako jezdit. Jo. Takže ve výsledku se tomu stejně nevyhnete, ale tak aspoň budete mít o něco lepší pocit. Jenom takových pár rad na závěr pro vývojáře, napsal jsem to v závorce, nedělejte pro boha nic, co už někdo vymyslel před váma, nesnažte se používat nějaký váš starý kód, radši na to stáhněte knihovnu, která to dělá líp. Držte se zvyklostí v tom projektu, ušetříte si potom, nebo kolegové potom nebudou nadávat, až nebudete v práci a budou se dívat do vašeho kódu, kde jste třeba zanechali něco, na co sami nejste hrdí. Nedávejte knihovny do rootu projektu, ale dávejte je opravdu tam, kam patří. Takže buď do nějakého libu, nebo pokud ideálně používáte Composer, tak to fakt instalujte Composerem a nestahujte release a nikam je nedávejte. Používejte fakt ten Composer. A taková testujte a testujte to sami po sobě. Ušetříte spoustu času dalším lidem, který pak nebudou naštvaný, že jim posíláte nefunkční kód. To je ode mě všechno. Já vám děkuju za pozornost. Doufám, že aspoň něco se mi podařilo vám předat, že se vám to aspoň trochu líbilo. Tak jo, tak díky. Pokud teda budete mít nějaký dotazy, tak se zeptejte. Tak jestli nikdo nic, tak já bych to ukončil. Nebo jo, prosím. Který jsme řešili na tom e-shopu. Mám teda v paměti, že třeba jsme ještě předtím, než jsme zavedli ty release okna, tak jsme nasadili v pátek v 17 hodin a pak jsme šli domů a zrovna nikdo z markeťáků nebyl u počítače, že oni mají takovou zvyklost, že oni se furt koukají na to, jaký tam mají výsledky a zrovna nikdo nebyl u počítače a po 3 hodinách se přišlo na to, že nám vůbec nešel košík a bylo to v sezóně před Vánocema. Takže vlastně náš ředitel z toho nebyl úplně nadšený. My samozřejmě taky ne, protože jsme se cítili trochu provinile. Ale tak udělali jsme zase takový opatření, aby se nám to pokud možno nestávalo. Takže až v pondělí, no. V pátek se snažíme nasazovat jenom hotfixy, pokud to není nutné nasazovat nějakou novou funkcionalitu. Takže to byl bug hotfixu? Ne, to jsme nasadili novou feature, která neměla nic rozbít, ale jak už to tak bývá, tak bohužel něco rozbila. Tak jo, tak... Tak ještě, kdy vidíš nějakou tu hranici mezi tím, jako používat nahrávání na ten server přímo, nebo prostě ten git pool versus to, co, o čem jsi mluvil, jo? Kde jako vidíš to, že... Ten zlomovej bod? No, nebo jako kdy se jakoby pos... bod, ale prostě, nezačít dělat tyhle ty jako už složitější postupy. Záleží taky na tom, jak je ten tým velký, na povaze toho projektu, co to je, že když člověk pracuje sám na tom projektu, tak bezpečně může třeba poměrně používat i jenom to prosté nahrávání na to FTPko, což ale taky nemá nějakou záruku, protože třeba dojde k tomu, že se tam nějaký soubor třeba nenahraje, člověk si toho nevšimne, spadne připojení a pak se tam objeví nějaká nekonzistentní verze. Takže proto je možná dobrý používat třeba ten git pool aspoň, nebo aspoň takhle jsem se to snažil dělat já osobně třeba na svých soukromých projektech, kde to šlo, tak hned tam použil aspoň ten git pool. Samozřejmě pokud je to potom nějaký větší projekt, který má třeba stovky návštěvníků v jednu chvíli, který tam klikají, tak určitě je dobrý mít nějaký profesionální deployer, než se to třeba snažit si udělat sám nějakou kombinaci. Třeba, že si udělám 2 servery, udělám si nějaký shellovský skripty, na jednom to vydeployuju, pak to jenom switchnu, vydeployuju to na druhý a switchnu to třeba na zpátek ten traffic. Jo. Tak myslím si, že je ekonomičtější zaplatit pár dolarů, pár desítek dolarů, nebo pár stovek v nějakých enterprise případech za nějaký tuto nástroj, než se vyvíjet s něčím od začátku. Že člověk to pravděpodobně stejně neudělá líp a jdou tam nastavit různé pipeliny, takže stejně si tam člověk potom může nastavit, jak potřebuje. Takže záleží hodně na povaze toho projektu, si myslím. Ještě někdo něco?
Tak jo, tak já bych vám teda poděkoval, díky, že jste přišli a na viděnou někdy na nějakých dalších třeba přednáškách budoucích.